že musím být na kvěstě, jo? No můžem, to je jakoby dobrovolný. No tak půjdem. Jo, půjdem. A pak rovna jako dám. Nevím, jestli to něco zna zajímavého, ale co chcem dělat, víš? To je jedno, se tam hodinu sedět, to... Jo, tak se radši jako koukneme na ty čusy a můžeme aspoň půjdem. Říct nějaký slovo, jestli je to dobrý nebo ne. A se bude lepší určitě, jak to? No, to myslím, že místo toho, nevím to jistě. Protože ti, co měli, víš, chvíli bylo před novým rokem. No, tamto, no, na tu chvilku, jo, to Natura, nebo jak se to jmenuje. Ne, nepamatuji. No, takový ten hezký, jak jo, to tam, no. Jo, ti byly lepší, jak? Jo? No, já jsem je neměl, ale viděl jsem to, bylo to dobrý, jako ty to tam položíš, jo, a máš to. To je úžasná věc. Já nevím, proč to nemám. Pro collection to by šlo, no. No, pro collection je to něco jiného, a tohle slovo si mohli dát sem. Nebo já nevím, co tady mají ani. Jdeš na oběd? Ne. Nejdeš? Jenom pro VIPky? Jenom pro VIPky. Tak počkej, tak pojď se mnou do kanclu, vezmeme tohle, jdeme do pro VIPky. No, a nebo se můžeme rozdělit a potkat se u VIPky, jak chceš. Rozdělíme se. Koká. Nechci do kanclu. Co tam? A nikdo nejí. Stejně nechci. Chápu. Bye bye. Bye bye.